Včera jsme vám slíbili, že se znovu podíváme do Hradce Králové na hip-hop camp. A slib plníme. Reportáž z něj připravila Adéla Jandová. Olga Lounová je pirátkou silnic. Pokuty ale díky známé kličce osobě blízké nedostává. Navíc je bláznivě zamilovaná do policisty a žárlí na svoji sestru. A to všechno jen kvůli svému novému videoklipu. Pokud se právě chystáte na dovolenou do Chorvatska, tak buďte ostražití. Možná tam potkáte Angelinu Jolie s dětmi. Zemi, která je mezi Čechy velmi oblíbená, si prý tahle kráska také zamilovala. Manžel Brad Pitt ale tentokrát nedoprovází. Je totiž ve Skotsku, kde natáčí nový film. Moderátor pořadu Jak se staví sen Pavel Cejnar si také konečně splní jeden svůj sen. Ve svých 35 letech se rozhodl, že je na čase postavit svůj první dům. A rovnou v podhradí. Mediální chaos kolem zpěvačky Ivety Bartošové se už uklidnil. Víc v klidu je tak i její syn Artur. Ten trávil poslední dva týdny na rokovém táboře, kde piloval svoji hru na bubny. Co se naučil, předvedl na závěrečném koncertu. Na něm to rozjel i z vnoučaty Marie Rotrové. Víc se nám toho do dnešního vydání nevešlo, ale nebojte, zítra vám v 19.50 naservírujeme další porci zajímavých zpráv ze společnosti. A pokud pro nás máte nějaký zajímavý tip nebo námět, můžete nám napsat na naše stránky na Facebooku. Najdete nás tam jako VIP zprávy. A zítra se na vás budu opět těšit v 19.50. Na viděno.